Kluci, já už to tady bez Keluše nevydržím. Pojedu se na ní podívat do Lynchburgu. Jo, a jak se tam dostaneš? No, musím se tajně dostat Tomčovi do kufru, aby mě vzal do Ameriky. Tak čau. Tam param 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 param. Yam param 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 pa. Yam param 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 pa. Yeah. Yam param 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 pa. Jo, tak jsem ve Spooky Houseu a nikdo o mě neví. Je to paráda. Teď se musím schovat Tomčovi do kufru, aby o mě nikdo nevěděl. Nikdo mě nevidí. Je to dobrý. Už se těším na Skadluši. Jo, tak paráda. Nikdo si mě na hranicích nevšimnul. Jsem v Americe. Juhu! Já už se tak těším na Skadluši. Kdy už přijde ta Skadluše ze školy? Já už se na ní tak těším. Už se tak těším na Skadluši. Počkám na ní tady v obýváku.